Děkuji za představení. Já jsem teda z té druhé strany a jenom v krátkosti bych vám řekla, co nás vedlo k tomu spolupracovat teda s akademickou a výzkumnou sférou a jaké s tím máme zkušenosti. Tak, jak se vyvíjí svět, tak samozřejmě se vyvíjí i kriminalita a vlastně my jsme začali řešit problémy, na které jsme neměli vlastní řešení. Abych to nějak uvedla, tak se vlastně zabýváme zajišťováním dat, ať už shromažďováním zajištěných, anebo z nějakého provozu pro potřeby trestního řízení. Ta data nějakým způsobem zpracováváme analytickými nástroji a připravujeme je pro trestní řízení. To znamená, že musí mít nějakou validitu, ale zároveň musí být teda srozumitelná. Co jsme začali řešit? Začali jsme se dostávat k velkému objemu dat, která jsme museli nějakým způsobem ukládat a zároveň je zpracovávat. Ta data byla různé heterogenní povahy, zajištěny z různých zdrojů a v různých formátech. Potřebovali jsme je teda zpracovat vhodnými analytickými nástroji tak, aby byly přehledná, aby měly nějakou vypovídající informační hodnotu a zároveň, aby byly user-friendly, měly nějakou uživatelskou přívětivost. Teda. Potřebovali jsme zároveň, aby ty analýzy mohly probíhat v nějakém reálně krátkém čase. A do té doby my jsme vlastně pracovali jenom s různými nástroji na dílčí analýzy. To znamená, neměli jsme žádný komplexní nějaký nástroj. Proč jsme nešli cestou komerčních nástrojů, kde jsme se samozřejmě také rozhlíželi? Bylo to z důvodu nespolehlivosti prostředí s ohledem teda na citlivost těch dat, protože jsme nikdy nevěděli, komu ta data poskytneme, kde budou uložena, kdo k ním bude mít přístup a tak dále. Dál tam velkou roli hrála ta nemožnost nějakého vlivu na to konečné výsledné řešení. A vesměs ty produkty, které se nabízely, tak nám úplně nevyhovovaly tedy po všech stránkách. V neposlední řadě ten skeptický pohled podpořila i ta cenová dostupnost ve smyslu poměr cena výkon v těch nabízených produktů. Jaké jsme měli požadavky na to výsledné řešení? Potřebovali jsme teda zpracovat data v různých datových formátech a potřebovali jsme nějaké kombinované dotazování nad těmito heterogenními daty. Dál je pro nás výhodné možnost použít nebo využití už těch dříve připravených dotazů, aby se ke každé úloze nemuseli připravovat dotazy nové. Potřebujeme v těch zajištěných datech hledat i neznámé souvislosti, které nejsou na první pohled až tak úplně zřejmé. Další výhodou je teda interaktivní pokládání dotazů. Velkou výhodou je možnost exportu dat do těch požadovaných datových formátů a v neposlední řadě to je ta vizualizace výstupu, která hraje velkou roli potom v té konečné fázi toho trestního řízení, kdy vlastně je možné nějakým způsobem prezentovat ta zajištěná data a vlastně výsledek, který z nich plyne. Nějaký příklad z praxe, na kterém jsme to všechno ověřili, byla vlastně distribuce dětského pornografického materiálu, která vznikala na území České republiky, byla distribuována mezi 5 státy, takže vlastně docházelo i k mezinárodní policejní spolupráci. A my s těmi našimi dílčími analýzami jsme vlastně nebyli schopni nalézt nějaký smysluplný výsledek nebo nějaké vodítko, které by nás teda přivedlo na stopu toho pachatele. Ale pomocí prototypu toho analytického nástroje COPAS, který se teda vyvíjí ve spolupráci s Masarykovou univerzitou,
jsme zanalyzovali soubory různých formátů a vlastně pachatele se podařilo usvědčit. Spolupráce s akademickou a výzkumnou sférou se nám teda velmi osvědčila, protože nám dokázala postavit nástroj, tak říkajíc, na míru podle našich požadavků. Nicméně řešíme teda ještě další problémy, nebo v dalších oblastech ještě nemáme úplná komplexní řešení, které to jsou. Je to teda dolování informací z textu, elektronizace dokumentu s atributy, pravděpodobnostní analýzy a získávání informací z veřejných zdrojů. Tam tedy ještě máme nějaké rezervy. Jaké vidíme výhody spolupráce s univerzitou? Za prvé to je tedy důvěryhodnost prostředí, kdy tedy kolegové byli ochotní podepsat si jakousi mlčenlivost, kdy jsme měli teda záruku, že data zůstanou pouze u nich a nebudou se informace žádným způsobem šířit. Na oplátku jsme tedy umožnili vývoj toho nástroje na vzorku dat opravdu z reálného prostředí, takže nešlo o žádná uměle vygenerovaná data. Naším plusem bylo to, že jsme mohli v průběhu vývoje toho nástroje teda nějakým způsobem ovlivňovat přímo ten vývoj na základě těch požadavků z praxe, protože to probíhalo kontinuálně. A další plus je, že tedy to řešení nabízí i možnost budoucí integrace rozšiřujících nástrojů, takže s tím, jak se budou měnit další formáty dat, tak bude možné ten nástroj nějak rozšiřovat. Děkuji. Já si na tuhle přednášku dovolím navázat těmi nástroji, které tady byly, nebo krátkou prezentací těch nástrojů, které tady byly zmiňovány, které jdou trošku za mnou, takže budu o tom mluvit já. Byl tady zmíněn nástroj COPAS. Je to v podstatě nástroj, který jsme, jak už tady bylo zmíněno, vyvinuli ve spolupráci s policií České republiky na analýzu dat s, řekněme, primárně zaměřením na zachycené síťové datové toky, nicméně umožňující ještě i jako analýzu jiných typů dat. A celé to stavíme na prostředí Elasticsearch se zaměřením na právě tu zmíněnou uživatelskou přívětivost, tak aby to bylo rozumně použitelné a ten analytik se mohl skutečně soustředit jenom na hledání toho problému a důkazu, které potřebuje. V podstatě z toho klasického přístupu, kdy si tyhle nástroje rozběhnete na nějakém systému, tak jsme přistoupili právě k tomu kontejnerovému řešení, kdy spravujete jakési kontejnery, které každý z nich má tohle definované prostředí už připravené. Můžete si je nahazovat a zahazovat na nějakém vypočetním serveru v okamžiku, kdy potřebujete nějaká data zanalyzovat, případně zalohovat. Máte k tomu jakousi příkazovou řádku na správu těch kontejnerů a potom k tomu máte samozřejmě grafické prostředí pro to, abyste mohli naimportovat data, abyste mohli s těmi daty potom pracovat a ptát se skrze nástroj Kibana, který zase spíše integrujeme, než abychom ho přímo nějak vyvíjeli a měnili. Takže integrujeme a adaptujeme na prostředí nebo na dotazy, na dashboardy, které na typy dotazů, které se tam můžou objevovat. V podstatě tady, co jsem neúplně zmínil v rámci toho úvodu, tak je, že ačkoliv ten nástroj my připravujeme primárně a vyvíjíme primárně pro potřeby policie, tak on je v podstatě obecně použitelný a v okamžiku, kdy my z tohohle, nebo jednoduše dokážeme odstranit všechny speciality pro policii a můžeme ho potom používat klidně pro analýzu úplně jiných typů dat, úplně jiných datových domén. Ku příkladu, já nevím, nějaké analýzy dat, které jsou sbírané z prostředí ve smyslu měření různých ekosystémů, tak jak je provádět třeba Centrum CzechGlobe, což je jeden z dalších use caseů, který na tenhle nástroj chceme použít. A v rámci téhle spolupráce potom, a řekněme v návaznosti na ten úspěšný prototyp, tak jsme spolu s policií České republiky, nebo pro potřeby policie připravili projekt, čtyřletý projekt, který se snaží
řekněme, tu datovou analytiku posunout ještě dál a ukázat jakýsi budoucí směr takovéhle analytiky ve smyslu, dejme všechna data na jednu hromadu, jakýmsi způsobem a vhodným datovým modelem je propojíme a potom dělíme skutečné analýzy ne nikoli dílčích datových domén a potom skládání toho obrazu, co se tam asi děje v hlavě analytika, ale v rámci toho systému. To znamená, jak už tady padlo, tak v rámci toho projektu, který je aktuálně v polovině svého řešení, tak se snažíme připravit systém, který zvládne jak ta heterogenní data, která už tady padla, zvládne ty interdoménové i intradoménové dotazy. To znamená, dokážeme se ptát ku příkladu na dotazy, hele, dej mi skupinu, která spolu interagovala nezávisle na tom, co k tomu využili. Jestli si napsali mail, jestli si poslali nějaké platební transakce, eventuálně, jestli se potkali na nějakém stejném místě v okamžiku, kdy ta data samozřejmě jsou, tak je pravděpodobnost, že to je jakási skupina, která je jakýmsi způsobem řízena. Samozřejmě velký důraz na vůbec, a což je jedna z výrazných částí toho projektu, tak je důraz na vypovídací hodnotu těch různých vizuálních řekněme, výsledků nebo těch vizualizací, které poskytujeme v rámci tohoto systému, protože jedna věc je vizualizovat data a druhá věc je vizualizovat data tak, aby si z nich dokázal někdo nebo v nich někdo vydolovat tu informaci, kterou potřebuje. A ačkoliv jsem byl skeptický a říkal jsem si graf jako graf, tak ono to ve skutečnosti není úplně triviální a skutečně v okamžiku, kdy k tomu přistoupí nějaký expert a dokáže si se podívat na to tím svým pohledem, tak dokáže přijít na řešení a na vizualizace, které by jinak běžného ITáka nenapadly. Jenom čistě pár ilustrací, to, co v takovém systému můžete hledat, to jsou v podstatě takové typové use case, které my, nebo na kterých my budeme demonstrovat, řekněme, výsledek toho projektu, které jsou ne nějak specifické nebo tajné, je to prostě věci, které si dokážete představit, že policie pravděpodobně dělá. Jednak to jsou identifikace těch komunit, jak jsem zmiňoval, identifikace podezřelých transakcí, existují vědecké články na to, jakým způsobem se provádí praní špinavých peněz, takže v podstatě metody, které jsou schopny tady toto zdetekovat na metodách podobnosti komplexní síťové analýzy, protože samozřejmě síťové toky a jakákoliv komunikace, tak je netriviálním zdrojem, zachycená komunikace netriviálním zdrojem možných podezření, které se potom musí jaksi prokázat nebo vyvrátit. Analýzy obrázku, jak v podstatě už tady padlo, ať už identifikace obrázku, kde může být nějaká dětská pornografie, nebo vůbec identifikace obrázku, kde jsou nějaké osoby zachycené. V okamžiku, kdy tam jsou dvě a více osob, tak se může jednat o jakousi schůzku, která je zajímavá. Identifikace obrázku, které může zase běžné výzkumné problémy, identifikace obrázku, kdy chcete dát fotku nějakého člověka a chcete zjistit, na jakých obrázcích se tato osoba vyskytuje a tedy a tedy. Těch příkladů je samozřejmě mnoho. Policie samozřejmě tyhle metody a tyhle příklady zná. Na druhou stranu i s ohledem na to, že jako pachatelé by se tomuhle mohli velmi účinně bránit v okamžiku, kdyby věděli, co a jakým způsobem se policie snaží je odhalovat, tak to nejsou příklady úplně veřejné, ale my třeba tyhle, na kterých to budeme demonstrovat, tak to jsou v podstatě příklady, které se vyskytují a které jsou popsány ve vědecké literatuře, na čem to budeme stavět, včetně těch dat, které jsou k dispozici, nějaké datasety, na kterých se toto dá prokazovat. A závěrem téhle části, téhle přednášky, já bych řekl, že ta spolupráce s policií je velmi, velmi zajímavá, velmi inspirující. A jak už tady padlo, některé části máme pod dohodou mlčenlivosti, nicméně je tam jakási personální motivace, že jako, pokud pomůžeme policii odhalovat ty zločince, tak třeba se dostaneme do stavu, kdy ta společnost bude celá taková lepší a tak dále.
A jak už tady padlo, těch problémů, se kterými se musí policejní analytici potýkat, tak je celá řada v okamžiku, kdy máte nějakou příbuznou oblast, ve které třeba děláte a která může být zajímavá, tak určitě se můžeme pobavit o tom, jakým způsobem můžete přistoupit třeba k nějaké spolupráci nebo využít nějaký váš výsledek, nějaký váš nástroj a integrovat ho do nějakého vyvíjeného systému a tak dále. Tak. Tentokrát už i já děkuji za pozornost a prosím o dotazy.